teď se pokusím, když vy budete všichni držet palce, vy tady v sále a pan poslanec Brzelu, tak se pokusím pana poslance dát na celou obrazovku. Je tam, Ježíš, já si dělej. A slyšíme se, pane poslanče? Já vás slyším dobře a vy mě? My vás určitě velmi dobře a jsme velmi natěšení na váš příspěvek. Já jenom úvodem řeknu, že pan europoslanec byl tak laskav, že vzal záštitu na touto konferenci, proto se také může konat tady v Evropském domě a já jsem rád, že se koná právě tady a právě pod jeho záštitou, takže ho teď poprosím o jeho příspěvek. Tak dovolte, abych vás sobě spolupořadatel nebo zaštititel přivítal na této akci. Děkuju Petru Žantovskému za to, že ji zorganizoval. A dovolte, abych aspoň takto na dálku se s vámi podělil o pár myšlenek na téma média a moc. Dopředu se omlouvám, že nebudu moci být s vámi potom v té diskuzní části, protože mě čeká v Bruselu hlasování, takže se musíte spokojit s tímto mým příspěvkem. Samozřejmě, že když mluvíme o tématu média a moc, tak všichni vnímáme jednak to, že moc politická a média jsou logicky propojeny, že média jsou do značné míry a mnohdy takovou prodlouženou rukou státní moci nebo politické moci. A zároveň vnímáme i to, že média mají moc jako taková, mají moc ovlivnit veřejné mínění. Vždycky psané a mluvené slovo mělo velkou sílu. Nebyli to pouze vojevůdci, kdo měnili dějiny, ale byli to často i mistři slova. Takže média určitě mají moc a já bych se nad tímto tématem trochu zamyslel. Jeden můj oblíbený ekonom, nebo bych mohl říct ekonom-filozof, Milton Friedman, ve své knize Kapitalismus a svoboda říká, že svoboda politická může jako pravá politická svoboda existovat pouze tehdy, pokud existuje i svoboda ekonomická. Já si myslím, že pravá svoboda politická také může existovat pouze tehdy, pokud máme svobodu médií. A opět tu můžeme mít jenom tehdy, pokud existuje svoboda ekonomická. Zamysleme se stručně nad touto tezí, jestli je pravdivá. Já si myslím, že ano. Friedman argumentuje tím, že samotná politická svoboda, jako legislativně dovolit pluralitu názorů, zakládání politických stran, kandidování, že se nebude stíhat opačný názor, že to samo nestačí. Že abychom mohli své názory účinně prezentovat a obhajovat, tak potřebujeme svobodu ekonomickou, protože potřebujeme, aby ekonomice mohly prosperovat různí podnikatelé, vzdělaní lidé, aby lidé mohli mít práci, zaměstnání, dobře placenou práci, aby mohli též podporovat různé politické názory, různé politické proudy a aby mohli podporovat a nebo zakládat i různá soukromá média. No a pokud ta ekonomická svoboda neexistuje, pokud nemají lidé svobodu zakládat firmy, podnikat, vydělávat peníze a podporovat i různé politické myšlenky a politické proudy, pak samozřejmě nebudeme mít pravou politickou svobodu. Takže pokud tuto tezi přijmeme, že svoboda politická může existovat jenom tehdy, pokud existuje pravá svoboda ekonomická, a já si myslím, že to pravda je, tak si položme otázku, jestli máme skutečnou ekonomickou svobodu u nás. A tudíž, jestli můžeme mít skutečnou politickou svobodu a svobodu médií a jestli ta moc médií je potom zasloužená nebo vyvážená. Já si domnívám, že máme velmi daleko od toho, abychom měli v České republice ekonomickou svobodu, že jsme tomu velmi vzdáleni. Myslím si, že spíš než svobodný kapitalismus, nebo ten laissez-faire kapitalismus a volný trh, tak máme u nás něco, co bychom spíš mohli nazvat korporativismem, kde sice vlastnictví firem je soukromé, ale někteří vlastníci jsou propojeni se státem, sítí kontraktů, sítí daňových úlev, výjimek a dotací. Tak například
většina firem, právnických osob, podléhá 19% sazbě daně z příjmu, ale některé mají od vlády daňové prázdniny a platí 0%. Většina firem nebere žádné dotace, některé berou miliardové dotace. Některé firmy mají zaručený odbyt na základě zákona pro své zboží, pro své výrobky, ale drtivá většina se musí velmi tvrdě a pracně prát o přízeň zákazníků. Některé firmy platí standardní daň z nafty, jiné mají výjimku a platí sníženou. Takže jak vypadá mediální trh u nás? A jestli i ten jeho obrázek svědčí ten korporativistický model nebo model volného trhu, tak samozřejmě každý vidí na první pohled, že máme zde jednoho člověka, poslance, ministra financí, vicepremiéra v jedné osobě, který vlastní Mladou frontu Dnes, Lidové noviny iDnes jako dominantní zpravodajský server, deník Metro, zpravodajskou stanici Impuls a řadu dalších médií. A to svědčí, tato koncentrace moci mediální, ekonomické a politické svědčí spíš právě proto, že u nás máme korporativismus spíš než může vznikat námitka, každý si může koupit nebo založit svoje noviny, zpravodajskou rozhlasovou stanici a tak dále. Ale samozřejmě, že když se podíváme, kde bere člověk prostředky pro to, aby to mohl udělat, tak vidíme, že pan Babiš má zákonem zaručený odbyt pro svá biopaliva, zatímco jiní podnikatelé se musí tvrdě ohánět, aby svoje výrobky a služby udali na trhu. Zatímco drtivá většina firem platí 19% sazbu daně, tak pan Babiš inkasoval daňové pobídky v podobě 0% sazby daně ve výši asi přes 1 miliard korun. Zatímco většina firem dotace nebere, tak Babišovy firmy jsou mistrem v čerpání a na dotacích získal přes miliardu korun. Zatímco většina lidí, když podniká, tak platí standardní daň z nafty, tak Babišova vláda prosadila takzvanou zelenou naftu, to znamená vratku daně, sníženou vratku daně, a většina vozidel pana Babiše jezdí za tu sníženou sazbu. Takhle bychom mohli pokračovat. A to je právě to, co způsobuje tu nesvobodu. To je ta podstata ekonomické nesvobody, že existují tyhle výjimky a úlevy. Myslím, že poslanci jiných stran si všimli, že existuje tady ta zjevná nerovnováha, a tak přijali něco, čemu se lidově říká Lex Babiš, kde zakazují politikům vlastnit média. Já si myslím, že to je špatný přístup. Samozřejmě dojde pouze k tomu, že se Babišovy firmy a Babišovy média převedou do nějakého trustu. Myslím si, že jediné správné řešení, a je mi to, že k tomu poslanci nepřistoupili, by bylo zrušit veškeré daňové investiční pobídky. Zrušit veškeré dotace do podnikatelského sektoru. Zrušit veškeré výjimky na daň z nafty. To by bylo jediné správné řešení a bohužel k tomu se naši poslanci neodhodlali. Já se domnívám, že pouze tehdy, až srovnáme naše ekonomické prostředí, až se přiblížíme tomu skutečnému svobodnému kapitalismu a odstoupíme od tohoto korporativismu, který máme, tak pak budeme mít i svobodná média, pak budeme mít skutečnou politickou svobodu a pluralitu a pak bude i mediální moc zasloužená, pluralitní, spravedlivá a neškodná. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu poslanci Petru Machovi, doufám, že mě slyší z tohoto místa. Slyším, děkuju a já se záhy odpojím. Takže se prosím odpojíte pouze od nás, od ostatních se neodpojíte, protože ostatní vás budou ještě dneska potřebovat. My vám v tuto chvíli moc děkujeme za to, že jste se připojil a přejeme krásný den. Naschledanou.